Toto video bude trošku jiné než většina na mém kanále a dneska bych se rád kromě svých pravidelných diváků pozdravil také paní profesorku Kočí, kvůli které toto video vzniká. A jedná se o obhajobu mého projektu do informatiky, který není nic jiného než tento Arduino robot. Než začnu o robotovi cokoliv říkat, tak si ukážeme, co umí a jak funguje. První ze schopností, kterou můj robot má, je sledování černé čáry na bílém podkladě. Takže já si zde zapnu hlavní kolebkový vypínač a po jeho stisknutí se rozsvítí LEDka na ochraně baterie, která hlídá, aby baterie nebyla příliš vybitá, a na Arduino bliká LEDka, která vyzývá k volbě programu. Jeden ze tří programů se volí tak stiskem příslušného nárazového senzoru. Tady mám takto popsané sledování čáry, nárazový režim a hledání svíčky. Takže mám teďka zamčené motory a aktivuji tento nárazový senzor. LEDka přestala blikat, takže teď je zvolen režim sledování čáry a já můžu odemknout motory. Další možností provozu robota je nárazový režim. Já jsem tady teďka vybral tedy roh a poslední volnou stranu jsem ohraničil papírovýma krabicema. Takže já zapnu robota opět stejným postupem. Nejdříve zapnu napájení, zamknu motory a když mě teďka dává na výběr blikáním LEDky, tak aktivuji prostřední nárazový senzor, čímž aktivuji tedy nárazový režim. Odemknu motory. Poslední funkcí, kterou robot má, tak je režim hledání svíčky. Robot mě teďka vyzývá ke zvolení režimu blikající LED diodou, takže já zde zapálím svíčku. Zvolím režim hledání svíčky. Co robot umí, tak bych rád nějak popsal podrobněji samotný výrobek. Takže robot je založený na platformě Arduino, jak už jsem říkal. Zde konkrétně použito Arduino Nano, což je tady tato malá destička, která je tady takto na elektroinstalační liště. Tady se připojí USB konektor, kterým se celé zařízení programuje. Následně tady nějaké rozvody v elektroinstalační liště. Pak tady samozřejmě větráček pro svouknutí svíčky, tady můžeme vidět infrasenzory pro hledání plamene. Nárazové senzory, které fungují na tom principu, že když se takto stiskne drátek, tak se dotkne očka, tím pádem spojí kontakt. Tady je pak ještě tady ochrana baterie, driver k motoru, o tom budu mluvit později, a zámek motoru, a z této strany je to asi všechno. Když teďka ukážu robota z druhé strany, tak zde, jak to můžeme vidět, dvojici stejnosměrných motorů. Každý má svoji šnekovou převodovku, kde je vlastně šneka a ozubené kolečko, takže když se motor otáčí, tak to vlastně jeho rychlost pomaluje a zvyšuje točivý moment. Každé kolo je uložené na ose a je uložené ve dvou kuličkových ložiscích, které jsou tady takto v těchto domcích. Následně zde jsou dvě litiumiontové baterie typu 18650, poté třetí pasivní kolečko, které není motorizované a slouží pouze k tomu, aby robot držel rovnováhu. Dále je tady infračervený senzor pro sledování čáry. A tady je pak hlavní kolebkový vypínač a tavná pojistka, která hlídá přetížení, či zkrat v případě zkratovým přetížení by zhořela a tím pádem by ochránila baterie a zbytek robota. Teď bych rád krátce představil hardware robota, takže jak jsem říkal, je to napájené dvojicí litiumiontových akumulátorů, takže jejich celkové napětí je 8,4 V v plně nabitém stavu. Proto používám 5V stabilizaci, která je pro potřeby senzoru a pro potřeby Arduina, protože potřebuju stabilizované napětí, které nekolísá. Takže to si tady lineárně stabilizuju pomocí integrovaného obvodu 7805 na 5V. Nestabilizované napětí pak napájí přímo motory, protože tam není potřeba nějaké přesné hodnoty napětí. Motory jedou v čímkoliv v podstatě. Pak je tady ochrana baterie,
která slouží k tomu, aby se při určitém napětí robot vypnul a tím pádem nedošlo k poškození baterie prostřednictvím hlubokého vybití. Tu jsem vlastně postavil na základě operačního zesilovače, tak to je zde zpětná vazba, takže v okamžiku, kdy se ochrana jednou vypne, tak už se až do odpojení a připojení baterie nezapne, což je právě vhodné z toho důvodu, že se obvod nerozkmitá v důsledku vnitřního odporu baterie. Takže tady je pak průběh na osciloskopu, že vlastně modrá křivka je vstupní napětí, to je napětí baterie, a žlutá křivka je výstupní napětí, to je napětí, které ochrana pouští do robota. Takže když takto se vybíjí baterie, že klesá napětí, tak výstupní napětí klesá spolu se vstupním, ale v okamžiku, kdy dosáhne určité hodnoty, tak se výstup odpojí a i když vstupní napětí znovu vzroste, tak už se robot nezapne, takže se musí restartovat a nebo nabít baterie. Tuto ochranu jsem tedy obalil do smrštitelné bužírky, takže tady tak to vypadá. Má zde LED diodu, která slouží jako reference napětí, takže tato červená LED dioda tady není jako nějaká indikace, ale je tady zde takto použita. Tak jdeme dále, teďka bych rád mluvil o ovládání motoru, k tomu jsem použil zapojení takzvaného H-můstku. K tomu je konkrétně tato deska zde, mám zde tady dva motory, takže 8 tranzistorů, tady 4 pro jeden, 4 pro druhý, pak je tady nějaká hradlová logika, která zabezpečuje, aby robot nemohl jít dopředu i couvat současně, což by vedlo ke zkratu. To bych teďka rád vysvětlil tady na tomto schématu, když vlastně neuvážím to, že tam jsou tranzistory a představím si to, jak to na vypínačích, tak já mám takto motor mezi 4 vypínačema. A já můžu docílit změny jeho směru tím, že přes motor bude procházet proud opačným směrem. Takže buď zapnu tyto dva do kříže a tím pádem proud prochází tímto směrem, motor se točí na jednu stranu, a nebo zapnu naopak tyto dva do kříže a motor a proud tedy prochází takto, čímž pádem motorem prochází naopak, motor se roztočí naopak. To, co se ale nesmí stát, tak kvůli čemu tam jsou i ty hradla, tak je, že se zapnou dva vypínače nad sebou, protože by pak proud šel přímo z plusu do minusu, tak to na baterce zkratovalo by baterku a motor by se ani nepohnul. Takže k tomu jsem právě vymyslel hradlovou logiku, tak to se stává pro každý motor z trojice hradel typu NAND. Vlastně toto je schéma pro jeden motor, tyto schémata jsou celkem dvě, tyto zapojení jsou celkem dvě na té desce, takže tady mám takto zem, následně tedy povel pro jízdu vzad, povel pro jízdu vpřed, 5 V a napětí baterie pro motory nestabilizované. Zde mám tady můstek, kde mám místo vypínačů tranzistory, takže buď tady zapínám tyto dva, anebo tyto dva, a tím pádem motor pouštím buď to v jednom nebo v druhém směru. Protože motor indukční zátěž, tak tady mám ještě takto čtveřici diod v klasickém Gretzově usměrňovači, která vlastně napěťové špičky vznikla při jeho odpojení, rekuperují do zdroje. No a jak jsem říkal, hradla tedy zabezpečují to, aby se nesepnul povel pro jízdu vzad a povel pro jízdu před současně, protože v tu chvíli by se otevřely všechny 4 tranzistory a obvod by se zkratoval. Tak dostáváme se k senzorům. Jako nejjednodušší senzor je zde nárazový senzor. Ten už jsem vysvětloval jednou, to je vlastně, že se spojí pružný kontakt s pevným kontaktem a tím pádem je detekován náraz. Takže já jsem tu původně chtěl číst analogově tuto hodnotu nárazového senzoru, kdybych vlastně používal odporový dělič a při každém stisku každého vzpínače by zde bylo jiné napětí. Nicméně a použít pouze jeden analogový vstup, nicméně nakonec jsem od toho pustil a pro každý senzor použil zvlášť jeden digitální vstup. Takže v tuto chvíli to funguje nějak takto. Zde mám takto rezistor v 5 V, tady mám digitální vstup Arduina a tady mám pak nárazový senzor paralelně s kondenzátorem. V okamžiku, kdy je senzor rozpojený, tak je zde 5 V, které tady jdou přes tento rezistor, nicméně v okamžiku spojení spínače se tento digitální pin uzemní a Arduino tedy čte hodnotu low, čímž pádem si uvědomí náraz a tím je schopno na něj reagovat. Dál má robot několik infračervených senzorů. První dvojice senzorů je tedy ze spodní strany robota, ta je zde, ta slouží pro sledování čáry. Tady je to poměrně jednoduché, tady vlastně LED dioda svítí na podložku a to záření z LED diody se určitým způsobem odráží do senzoru. Tím pádem je vyhodnocováno, zda se robot pohybuje na bílém prostředí nebo na černém prostředí, protože od černé barvy se samozřejmě světlo odráží míň. Poté zde jsou tedy infračervené senzory pro vyhledání svíčky. Mám zde takto 12 infračervených tranzistorů, které snímají svíčku a Arduino poté softwarově porovnává. Samozřejmě to musím celé zesílit ještě jedním bipolárním tranzistorem, protože signál z nich je velmi slabý. Tady u tohoto senzoru je velká nevýhoda, že slunce je také přirozeným zdrojem infračerveného záření, stejně jako oheň ze svíčky, a z toho důvodu zařízení funguje pouze za umělého osvětlení, kdy LED diody či kompaktní zářivky, které se dneska používají, nejsou zdrojem infračerveného záření, ovšem za denního světla je toto zařízení velmi rušeno světlem z okolí. Senzor ve spod tímto problémem netrpí, protože je takto odstíněn černým papírem a protože veškeré světlo, které přijímá, tak si produkuje sám. Teď bych tedy rád nějak představil software. Program je psaný ve vývojovém prostředí Arduino IDE a zde můžeme tedy vidět, jak vypadá. Takže nejdříve si nadefinuju konstanty.
To mám vlastně hnedka na prvních několika řádcích, například zde mám digitální vstupy a tady mám konstantu NARR, že v případě detekce nárazu vpravo se aktivuje pin 7, což právě Arduino takto pozná a já si nemusím pamatovat, kde mám co připojené a můžu používat přímo tady tyto znaky, které jsem se tady nadefinoval. Pak tady v setupu mám možnost, že si nadefinuju, který pin je výstup a který vstup. Arduino má vlastně několik vývodů a ty můžu použít jak vstupy, tak jako výstupy. Takže tady si takto nadefinuju vždycky, že ten pin, který jsem si v konstantě označil jako LED, tak je výstup, protože bliká LEDkou. Pak tedy, že náraz pravý je vstup. A tak to je zde mám všechny naznačené. Tady mám takto v komentářích po té zahájení sériové komunikace, která je tam pouze pro debugování a to vlastně k tomu, že mě to posílá do počítače data naměřená ze senzoru a tím pádem já to můžu nějak řešit a opravovat. Dále tady mám nějaké funkce. Ta vlastně mě vrací stav, kde je svíčka, kde je nejblíže svíčka, to znamená, na kterém senzoru je hodnota nejnižší. Takže tady mě vrátí nulu, když není svíčka, jedničku, když je svíčka vlevo, dvojku, když je svíčka uprostřed, trojku, když je svíčka uprostřed a čtyřku poté, když už dojel ke svíčce, má se zastavit a aktivovat větrák. Druhá funkce tedy vyhodnocuje stav nárazového senzoru a to zaprvé tedy na začátku, když uživatel zvolí režim s tiskem nárazového senzoru. Takže tady mám pak 0, že nedošlo k nárazu, 1, že došlo k nárazu vlevo, 2, náraz uprostřed a 3, náraz vpravo. Jednotlivé režimy tedy pod programy jsou ve struktuře switch, takže tady mám takto case 1, case 2, case 3, to jsou vlastně ty uživatelové volby a volba se skenuje z nárazových senzorů, jak jsem říkal, je tady while cyklus, který robota nepustí dál nebo který program nepustí dál, dokud není zvolená volba, který režim se má aktivovat a u toho tedy bliká LED diodou. Asi hlavním rozdílem programování Arduino a programování počítače v C je to, že tady mám loop cyklus, který je nekonečný a cílem je, aby se co nejrychleji opakoval. Takže já zde nemám vlastně ty while cykly a for cykly, tak jak jsme zvyklí z programování počítače. Já zde mám pouze ten jeden while, který je k tomu, aby čekal na zvolení programu. A jinak tady mám switch a místo cyklu tady mám ify, to znamená, že v každém průchodu se něco stane. Ale důležité je, aby ten cyklus pořád procházel, protože já nemůžu například aktivně čekat, kdybych pomocí příkazu delay čekal, až robot odsouvá, protože v tom okamžiku bych měl slepé senzory a nemohl bych nahrávat hodnotu ze senzoru. Teď bych rád podrobněji vysvětlil, jak funguje sledování čáry. Robot má dva motory a tím, že jeden přibrzďuje nebo pouští v opačném směru, tak tím zatáčí. Takže já tady mám takto papír s dvěma otvory a skrz tyto otvory je vidět čára. A to má reprezentovat vlastně ty dva senzory. Takže já takto jedu po čáře. A v obou otvorech vidím černou barvu. Nevidím vůbec nic jiného, jenom v těch dvou otvorech tu černou barvu. Takže teďka jedu oba motory, protože čára je rovná, tak to jedu teďka. Pořád vidím černou barvu. Tak a teďka už jsem jedním senzorem vyjel z čáry. Tady mám takto bílou a teď černou. A protože já tohle vidím jako ten robot, to jediné co vím, tak tím, že mám tady bílou, tak já zabrzdím protilehlý motor. To znamená, že tady zastavím a jede pouze tento motor, což celého robota otočí, dokud se nevrátí na čáru. Dále mám tady nárazový režim, ten funguje tak, že robot detekuje hodnoty z nárazových senzorů a v případě, že detekuje náraz, tak tedy couvne a následně se otočí. Za třetí je zde režim hledání svíčky. Tady to poslední je zámek motoru a tedy když přepíneš, není v poloze 1, což je právě ten zámek, tak se motory rozběhnou a také když stav stůj není 1, což znamená, že by nějaká funkce neprobíhala dobře, tak by se do proměnné stůj přiřadila jednička, čímž pádem by se motory zastavily. Tady když v těch jednotlivých cyklech mám příkazy pro motory, tak to nefunguje tak, že by přímo vládal motor, ale do proměnné například R motor F, což je pro pravý motor dopředu, dám nulou, jakože nemá jít pravý motor dopředu a až na konci celého toho cyklu sepnu a vypnu motory podle toho, jaké hodnoty mám v těchto funkcích.